Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady pavijánka srdíčkového, máme tady méně světýlka, ale no a co, on tady leží poblíž talířku, oni tady kočičky dostávají navíc papáničko a chodějí tady a hlídají si to a upapávají postupně. A co se týče nádherného kocourka pavijánka, já mu říkám pavík, tak pavijánek pochází z Mostu, přišel s ošklivě polámaným zápěstím, zdržel se dlouho vlastně na té hospitalizaci, a zkrátka dobře, teď je chlapeček tady jakoby začleněný a myslím si, že tady s ostatními kamarády vychází naprosto báječně, že se zvyká si i na nás. Jo. Já jsem tady blizoučkou, on určitě časem, co se týče jídla, tak ho utáhneme na vařené nudly, jak se říká, a určitě nějakým způsobem bude i s námi spolupracovat, ale dáváme mu prostor, dáváme mu klid, je to chlapeček, který se nemohl vrátit zpátky do původní lokality a bylo to složitý na té karanténě hospitalizaci, to si určitě vzpomenete, bylo ho tam dost kluka, protože on byl neošetřitelný, pak ho tam zdržela ještě infekce v útulku, která probíhala a prostě nebylo to jednoduchý, ale podstoupil operaci tlapičky, pak operaci zoubků, pak vlastně se konečně po té karanténě, která tady probíhala, dostal ven a myslíme si, že je spokojený. Jo? On trošku na tu nožičku nakulhával, on si s tím také hnul, ale už jsme do žádného dalšího vlastně procesu, co se týče operací a tak dále, nešli. Takže přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.